Holky, máte za sebou zlatou jízdu, tak mohli byste nám ji popsat, jaká byla? Já si myslím, že byla docela dobrá, nějaké chybky tam byly, ale ty jsou tam vždycky a myslím, že jsme si poradili a že z toho vyjde zlato, to jsem nečekala, doufala jsem v to a jsem za to samozřejmě ráda. Terky, co vy říkáte na zlatou jízdu? Já myslím, že to bylo skvělý, byli jsme prostě nejrychlejší a klaplo to, vždycky je to jako super si stoupnout ten první stupínek a slyšet tu hymnu, to je myslím, že je takový to nejkrásnější na tom. Tedy, jakou jste měli taktiku? Měli jsme taktiku to nějak dohromady zvládnout, nějak se tam vystřídat a jsem ráda, že to dopadlo, jak to dopadlo. Nějaké chybky tam nastaly, ale to je tak vždycky, když nás jede víc. A vždycky, když jedou tři singlíčky, tak nikdo neví, jak kdo jede. No. Terko, tohle je už tvoje druhá medaile, tak přidáš k tomu zítra v neděli další? Ráda bych, ale uvidíme. Myslím, že je to náročný ten program celkově a dvě už mám, no, tak nechtějte po mně třetí. Vy jste kluky podporovali z břehu, kluci podporovali vás, tak jaká je nálada v celém týmu? Tak já si myslím, že nálada je dobrá, občas něco nevíde, ale pár to máme super a vždycky tam každý podpoří toho, který to nejvíc potřebuje a to já na to mám hrozně ráda a jsem ráda, že tady s nima můžu být.